Jediný se rodí Mašada Maják a my na to skačeme. Gibu v tým, vy si dělíte, co chcete. Jo? Počkej, to live? Jo. Je jo. Označuješ budeš most. Abaronit, je tu cel. Jdou levou. Vidím. Hodně, hodně, pokračuju dál doleva. To projelo? Neprojelo, neprojelo, oni tady vyskákali na levo. Na levo, parádě. Petr Maják. Piča. Tachy vlevo. Mám. Nemají tam. Na středu jsem viděl. Jsou napravo, jsou napravo, hlasy. Jeden za tím shooterem. Já vidím. V tom smoku. Ameli, kamen naproti tobě, ten velký, jo? Jo, když ten smoku nebojí, takže právě váhám. Další dolema. Dal tam maják. Kudom to přeskočil. Tam jak si ho zabil, dal maják. Ty vole, živi tam je někde. Mám ho, mám ho. Paraj na Bčko, paraj na Bčko. Ale je tam maják taky za tím šutrem. Že vydává majáky. Jirášku, co chceš? To jde zapíná, vole. Nikomu, vole. Tam dor. Hostiles have learned the objective alpha. Ty vole, kdo mi to tu přeběhnul? Dorvě, hned za pravým rohem. Vigora je on, komo. Oj, Dor. Boži, to ne. Jde na Bčko, už je jeden na Bčko. Ne, jenom jeden, co je tam dva. Boži, jak to, že jste všichni mrtví? Ale tak kurva. No brdo, já jsem tam spat na paráku a byli tam už dva ty vole. Jeden mínus. Maják mínus. To můj maják. To jo vole. Vypínám. Je tam to někdo. Já vypínám. To bylo hezký. Hezký roky. Ačka někde taky. Hlídat ty majáky, jo? Jo, záda. Jdou zprava. Odkud je tam dachy? Leva střed. Jo, určitě. Pod těma trubkama na středu. Tak je mínus. Dobré. Co ty záda? Red Dwarf? Já se narodím na základě, dneska čím majáky. Zleva. Jo? Auto zleva. Jsem špakem kom taky. Záda, jeden pořád. Pravý záda někde. A pravý záda padák. Padaj nám, ano, pravý záda. Padák. Je to snajpa, to je tachy, jo? Ty pravé záda. Ty čo, red už je red minus. Napravo na těch trubkách. Red minus. Paraj nahoru na tu hru nad Bčkem. Nám, jak pak je? Tam vždycky dělám. Padák jeden na dáčko. Dorfy někde nad Bčkem. Máš tam dávat někde, Mášo. Dorf mínus. Jsi Mášo. Zada, pravé zada, levé zada. A red je u mě. Padaj přímo na to. Máte tam teoreticky jenom dva nebo tři, bro, tady rety na dálku. Ale to je granát, ty píčo, vrátím do stavu. My jsme u toho daleko. Jsou nad tím, na těch trub. Na těch trub. Živago je někde mezi AB. Dole na zemi.
Ono mě vidí. Bohužel, prostě. Já jsem nebyl schopný najít normálně jejich maják. Hlavně se postavujte včasně. Já mám docela v pohodě spawn. Až budeš moc, tak to označ, prosím tě. Střed a prava. To máš ho před sebou, zleva. Mám ho, ale tak jsem mi dostal. A doprava nám přebíhá taky jeden, označil jsem. Sekře! Vidím. Projeli okolo levý. A? Pravo jsou dva asi, jsou označený. Projeli nám až dozad. Po té levý nám projeli až do spawnu. Ne, oni vystoupili, oni se budou asi. Aha. Ten tach je nad té s těma komínama. Už běhli do budovy Ačka. Tachy mě střílí někde zleví. Mám tachy ho. Jo, byl tady Biggy v Ačkový budově už. A není? Já zablzo? Je mrtvej. Skáčou mi už na budovo. Jo, jsou na Ačku nahoře. Mají někde maják blízko, krátký padáky to byly. Hele, dlouhej padák napravo, dlouhej padák napravo. Jibi, pojď. Pravá, jibe, pravá, jak je ten smoke, je tam týpek v něm. A tam skočíme, už nám náboje totiž. Je, živě tam byl, je tam živě na tý pravý. Ne, no, aha, takže ještě živě, okej. Okay. Já si myslím, že ho má, živě ho mám. Díky, na Ačkový budově. Má někdo DMRO? Já. Okej. Okay. Hezky, jde to hezky. Ale od někak se po mě solí, já nevím odkaď. Jo, byl na Bčkový budově. A na Cčkový máme asi tak jo. Jo. U nás v zádech, jo? Jo. Už je mrtvej. Hezky. Ale jo, mají v zádech maják. Maj na B. Auto doprava, přes B. Maják v zádech. Jsou vše doleva přes B. To byl tachy vpravo. Jsou u našich majáků je vráťa. Hlídejte jenom to Ačko. Je tady před Ačko, deka. Střecha. Živý, máš tam živýho. Přijom před Ačko. Dva jsou v pravej zádech na tý Cčkový. Jeden na ní, jeden za střecha! Bečková střecha! Opinám. Někdo leze na střechu, jo, nahoru. Na Cčkový jsem byl sundal, a na Bčkový je tachy. Bratě, přímo u toho. Tachy je na Bčkový střeše. To mi není. Jsou tam dva. Dva Deluxe u toho je tam. Není. Všichni mrtví. Ale tachy je furt na té střeše. Tachy je na Bčkový. Já jsem ho neviděl. Proko, uprkanu. Tam je problém, že tam jsou už dva teďka, vole. A vyber si spadáku. Ne, narodíme se na základně, jo? Já se narodím na základně. Sakra, jsou tam asi jsou 3-4 na tý Bčkový. Jeden minus. Ale budou o tomto, kde jsem tu neskáka dolo. Zádej jeden přímo. Delox už je v budově, jde přímo ze předu k tomu. A jo, vidím ho. Zapíná. Je minus. Sundal jsem jejich maják, jsem měli u Bčka. Potřebujem tu snipu, Gibe, potřebujem to Bčko vyčistovat. Už je čistý, bych řekl. Ne, ještě jeden tam je. Už tam není tachy. Zapíná. Byly jenom tachy. No, já jsem ničeho maják, takže on tam nemohli.
Živě u toho někde blízko, živě u toho. Možná u toho červeného kontejneru někde. Ne, oni jsou na výtečka. Neviděl jsem je do prdele. Oni postřílej si střechy ačkový. Vole. Ze střechy do prdele. No ale vyčistil jsem to střechu, takže pojďte hlídat Bčko. Ale to taky je někde pravý předek asi. Ale on je zase na té zdi. Zapíná. Taky je minus. Bohužel. Roku, u tebe, vpravo. Vypínáte to někdo? Ne, jsou tady ještě další. Jeden je za venku. Tak minus. To je tam nemůže, vizura. Godor ho mi viděl. Je škoda. Měla tohle je na piču maják. Na, med paket! První míha jde. A je to živý, bude to nášet maják. Pojďte stahovat, stahovat, stahovat. Sekře, ty tu vřetaň, jo? Parad vpravo, vlevo, no, vlastně. Jo, vpravo. To bude snipa asi, což je problém. Není to snipa, no, je to živě asi. No. Živě je vpravo za naší maják. A Big je taky vpravo podal silnice. Taky střílí ze střechy, jo? Maxim. No to by vůbec není špatný spot, kde jsem bych řekl, protože jsem na demko mám hezky. Docela dobrá plocha na brání jemkomu. Jo, pěkně. No, já tak nějak. Tíbe, potřebujeme toho Tachyho vyčistit, jo? Jo, jo. Zleva, označený vlovo. Sniper to je, označený. Podívej se. Jo. Dívám se. A vidím, že jste... Hlavně, aby se podíval. Tři jdou po levý. Označený. Jsou tam označený. Mašo, protáhni to doleva, jo? Mají levou střechu. Ameli, jo, dobré. No má tu střechu jako. What? Úplně zada. Tou levou běhají. Jo, běží tam tři. Podal toho botu modrýho, zabíhají tomu. Označený jeden vlevo. Sniper označený. Ty vole, na střeše, dort na střeše. Majak máme minus. Hoši, to ne, tohleto. Taky ho mám. Stíhám. No tak jsem to hlásil, tam je snip, ale... Vyčil jsem maják. Mašo, potřebujem ten maják hned. Snipu ty vole, musí kantovat snipa. Už jsou úplně, ne? Tachy minus. Širok. Je tam v rohu, jo. U Ačka. To bylo ale kde jsem byl. Mám ho. Red podašel spawnu, red našel spawnu. Vidím to. Ty vole, já jak kokot vytahuju padla, vole, já jsem čurák. Vy tam naběhnete na slepo kemkom, aniž byste se podívali, že jestli to někdo kraje, tam jsou dva lidi, ty vole, to bylo divo. Tak paní, to bylo v poslední vteřině, že jo? Vínám, zatím. Jde ze zadu k tomu. Pravej předek. Mají maják někde v našem spawnu. Já ho vyřešte, dobrý. Dobré, po něm. Co z toho gibe, jo? Pojďme dopředu, pojďme no, to trochu pojďme to. Nesmí nám skakat na střechu, jak jsme v piči. No na tý střeše jsme už jednou měli, takže někdo by tam měl jít zkusit. Jenže my jsme všichni živí teďka, tak tam půjdu asi já. Leva.
Jo, padají na střechu. Tady. Jo, levá, levá, levá. Dorfy střed! Vrátě pravé záda. Měl asi celou lepší zabět. Vrátě levý zadek. My nemáme ani maják, no ty vole. A jeden z padl na střechu, nevím, to byl na sebe, ne? Jo. Jibej jel. Viděl jsem ho. Máme na střeše někoho. Máme, střecha je čistá. Už ne, už ne. Jo, furt je čistá. Už není čistá. A ah, střeš ty, okej. Okay. Taky je levý záda, jo. Super, vylezu z budovy a na našem spavné snipa. Pořád bude v těch levých zádech tam taky. Vrátě, protože budovy už ale. Protože střelí do budovy. A tak jak střelí na tu střechu. Jde. Kde je ten takový zádech? Nevím, asi z nás. Tak jenom si hrát. Ale byl v levých zádech, tam bude maják. Tak já se na to jde podívat, no. Pravo běží jeden. Leva, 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 leva. Amelie, lékárnu, pojď. Jo, jdem si. Vlevo skaču, zleva, leva, padáky. Jo, vidím to. Padák na střechu. Máš tam maják, jo, na střeši. Dorfy, v té zadní místnosti. Dobré. Minus. Ale maják mají na střeši. A kde máme my maják? Tady, už to je na té střeše, ne? Ale nevím, potřebujeme padací. Na tam jsou určitě. Sejkře, vaš tým, Gibe, litací maják. Sejkře, zabij se, skákej na střechu hned. Máme na střeše dalšího teďka. Jeden je za těma zabranama. Ještě, že se zničil ten maják. Jeden je vpravo vepředu, jo? Asi tam bude dát maják. Brudy někde. Teda vole, vpravo vepředu. Kolik zádech máme jednoho? Náš spawn. Někde na. Je na střeše. Leko, máš jedno před sebou, jo? Jedno na levých zádech mimo budovu, hnedka u garážových vrát vlevo. Mají tu střechu. Živago od Ačko. Dorf mě dostal. Je ve vnitř, zapínám. Není minus. Tak je pořád v levých zádech. Máme ten maják. Přijde, Maša poslední, hoši, jsme v piči, no. Jsme v piči, Maša poslední. Zepředu do budovy. Zepředu do budovy. Ty vole. Jsou v rozích. Ten maják není dobrý. Ty vole, vráťa. Pak tam je vpravo vepředu. Bude vylečný. Neee. Aaaa. Hoši, oni měli na prasáka přímo uprostřed placu, vole, ten maják. A nikdo tam nešel, vole. Vole, taky byl celý, celou hru byl v našem spavnu a taky nechcípal. Cípnul jenom, když šel zapínat ten komp.